Můžu na záchod? Kdo se ptá? Zahradník. Zahradníku. Pořád stejné propady 10 minut, co jsme začali výuku. Takže ne. Zahradníku, dáváte si sešit a napíšete si cvičení, které tady píše váš Takže teda nemůžu na záchod, jo? Říkám vám, že budeme pokračovat ve výuce. Cože? Pokračujte, píše na neděli. Ty se zabíjde moc. Zahradníku, okamžitě z toho okna sveste. Dělejte, Nech to vyklepat. to snad nemyslíte vážně, no tak to myslíte. Teďka nejste schopni, co si vůbec myslíte tady tohle. O některých školních věcech je lepší mluvit jinde. Spolužáci.líbimseti.cz